A co je cílem toho dnešního setkání, který Jasenku úplně tolik neotevíráme, nemluvíme o něm, jak už říkala Megi předtím, a tak je aktuální prostě v téhletý době. A myslím si, že tím, že dneska to zaměříme hodně na ty zahraniční studenty, tak je to taky aktuální prostě, že v koroně online, bez fyzického kontaktu, tak je tohleto téma prostě aktuální. Budeme taky rádi, když vás přimějeme k zamyšlení nad hodnocením informací, vůbec na tom přístupu k ním a snad se nám otevřují nějaké nové obzory. A určitě pojďme sdílet své vlastní zkušenosti a různé typy, který využíváte, který už máte teďka. A zase tady máme jednu otázku, kterou budeme zase rádi, když budete v hlavě po celou dobu toho dnešního workshopu. A to je, jaká je tvoje, vaše role vzhledem k tématu mediální gramotnosti a co s tím můžete dělat po absolvování tohoto kurzu. Vzhledem k mediální gramotnosti jako takový, anebo vzhledem k tomu, co dneska bude obsahem těch diskuzí. Tady Maggie už říkala, co jsme vlastně probírali minule, kde jsme se zabývali víc tím tématem mediální gramotnosti jako takovým. Měli jsme tam ty hosty a diskuzi už jsme nestihli, to bude až dneska. Takže to je k dispozici a dneska teda bychom šli víc do hloubky v tom, o čem informujeme zahraniční studenty, jakým způsobem, kde vůbec získáváme informace a jestli se taky nad těmihle informacemi, které získáváme, nějakým způsobem zamýšlíme. Máme tam pak připravený takový i slide navíc, kdybyste se chtěli pobavit ještě o něčem jiným, když prostě třeba ta diskuze nebude zas tak dlouhá, uvidíme, co všechno budeme chtít sdílet, tak můžeme se vrátit nebo dostat i k jinému tématu, typu právě dezinformace nebo nějaký prostě jiný. A dneska vás tím tématem teda provedu já, Tereza a Megi, takže se těšíme. Je to pro nás taky dobrá příležitost a vlastně tenhle ten workshop uzavírá celý ten cyklus, tak jsme nadšení. A zároveň teda je tady ten kurz celý, který se skládá teda ze tří těch workshopů. Dva už jsme zmínili, jeden byl v rámci toho zasedání. Tak se koná za podpory grantů v rámci vzdělávacího programu Akademie mediální gramotnosti a jsou zároveň do toho zapojené i další programy, platformy, organizace, jako je Hivemind, Sdružení VIA a TechSoup. Takže moc děkujeme za podporu. A už se do toho můžeme vrhnout. Na začátek tady jsem se připravila takový zahřívací cvičení. Potom už se vrhneme na tu diskuzi samotnou. Případně se pak dáme pauzu nebo pojedeme dál podle toho, jak se budeme cítit. Pak se můžeme pobavit o něčem dalším a budeme rádi, když se zastavíme u nějaký kratší diskuze nad tím, jaká je teda ta naše role, abychom si to pořádně uzavřeli zároveň. Takže i nějaké shrnutí a máme pro vás připravený i krátký dotazník jenom se zpětnou vazbou. Tam zase budeme rádi, když to rovnou dneska vyplníte, jednak abyste vy už na to nemuseli myslet a jednak abychom by měli zase ty podněty od vás rychle. A tady ta aktivitka Real or Fake. Budu ráda, když se otevřete k tomu chat, protože ten budeme využívat. Já poprosím Maggie, aby ten chat kontrolovala a vždycky mi řekla vlastně, co mám udělat. Já vám nazdílím teďka jenom jiný okno svojí obrazovky. No a já vám tady proklikám, já nevím, třeba maximálně nějakých 10 fotek a vy napište vždycky do chatu, jestli si myslíte, že ta fotka je opravdová, stačí napsat třeba real nebo to R-ko, jakože je to opravdový, anebo P jako Photoshop. Jo? Takže R, že je to opravdový, P, že je to Photoshop. A Maggie mi vždycky řekne, jaký převažuje názor a já to pak zakliknu a uvidíme, co se stane. Takže tahle fotka je opravdová nebo je to Photoshop? Zatím nevidím žádné zprávy. Tak, mám jednu, druhou. Tak, zatím jsou obě dvě photoshopové. Tak zkusíme dát Photoshop. Špatně, byla opravdová. Co tahle? Tak jo, máme další dvě péčka. Tři. To šopro? Jo.
Dobře. Tohle je fajn. Co tahle? Počkat. Jak ono v tom četu, je to takové to... dvakrát máme R, pokud to počítám správně, a ještě jednu R. Takže třikrát R. Super. Nenechali jste se zmást. Jdeme dál. Dáme si jich ještě pár. R dvakrát jednou P. Tak dáme díl, přeložuje. Špatně. Ježiš. To se mi nelíbí. Tak myslím, že naskočilo jednou R-ko, jednou P-čko, jednou R-ko. Takže dvakrát R-ko, jednou P. Photoshop zase. Tak pojďme dát tři poslední. Jo. Pán tady s dešničkem. Jedno P. Jedno R. 2R. Jo, opravdová. Mám bloudit, ty otázky. Jednou P. Dvakrát P. Jednou R. Takže to pošlo. A opravdová. Mně stále asi jenom nějak za sebou, že to splývalo. A poslední. Jednou P, dvakrát P a ještě... Jo, možná třikrát P, jenom jo, myslím si, že jo. Jo, tak dám. Mm-hmm. Ano, to bylo trošku jasný. Tak jo, těch obrázků je tam potom spousta, velká řada, ale na rozehrátí si myslím, že to takhle stačí. Vidíme teďka zase prezentaci. Mm-hmm. A no, proč jsem to sem dala? Tak si myslím, že jako z tohohle dobře vidět, že je vlastně docela náročný poznat, co je reálný a co není, ať už jde jenom o pitomou fotku. Dneska i ty prostě technologie tak jsou tak vyvinutý, že to můžeme nádherně prostě upravit a udělat z toho něco úplně jiného. A takže je takové zamyšlení vlastně, co je to, co opravdu vidíme na obrazovkách. Ještě je potom zajímavý třeba i vnímání barev, že kdybych vám nazdílala prostě nějaký obrázek s barvama a zeptala se vás, jakou barvu vidíte, tak každý uvidí třeba trošku jinou, nebo prostě může to být zase nějak zabarvený. A v dnešní době se vlastně už takhle i fejkujou videa. Nevím, jestli znáte termín deep fake video. Slyšeli jste to? Ano. No. Mhm. Klidně, co řekně, Aleno, jestli chceš. Ano, pár videí jsem o tom viděla. Mm-hmm. A jako nějaký konkrétní, co už bylo to deepfake, anebo jakoby instruktážní o tom, co to je? Ať už instruktážní, tak už nějaké příklady, ale nespomenu si teď konkrétně, kdo známý tam byl, ale bylo jich hodně. Pohodě. Myslím, že Trump taky tam byl něco, pak ještě s nějakým herci a pak už od někoho přímo, kdo to zkoušel sám. Uh-huh. Když se ti třeba, jako nemusíš, ale když by se našla, tak je můžu určitě nazdílet, abychom se na to podívali. My nebudeme teďka do toho zacházet, já jenom jsem to chtěla zmínit, že jako musíme být obezřetní a ty deepfake videa sice nejsou až tolik jako častý na denním pořádku, ale začíná se jako to objevovat víc a víc. Takže je to těžký vlastně potom poznat tu realitu. Děje se to tak, že vlastně ten autor toho videa, toho deepfake, tak prostě tam nahází jiný slova, jiný titulky a nasadí to do toho videa, takže prostě to nepoznáte, že se pohybuje pusa toho člověka a vlastně je to původní video je úplně o něčem jiným. A já jsem taky viděla asi dvě a jedno bylo s Trumpem, jedno bylo s Obamou a jedno bylo se Zemanem. Takže se to fakt děje. Tak na to jenom pozor. Nevím, jestli k tomuhle ještě chcete někdo třeba nějaký krátký koment, jinak půjdeme dál. Já jenom
že jsem viděla deepfake video. Jedna naše europoslankyně Markéta Gregorová, myslím, že na Instagramu je jako růžová rebelka, tak ona právě dělala a jako zvedá tu awareness ohledně deepfake videí a toho právě, jak moc se s tím dá jako čachrovat. A ona udělala deepfake video na Babiše. Takže já vám to sem nazdílím, jenom rychle jsem ho teďka našla. Takže potom se na to klidně můžeme podívat společně a nějak to jako to, nebo byste se klidně mohli podívat sami. To tam. Když by nám zbyl čas třeba na konci, tak se na to můžeme mrknout. Teďka bych do toho nechtěla zacházet, jenom jsem chtěla jakoby tady tím dát najevo, že prostě ty dezinformace a ty věci jsou prostě všude kolem nás a musíme prostě nad tím přemýšlet. A taky jsem chtěla tady dát nějaký zahřívací kolečko s tím, že taky pošleme potom odkaz i na to, co jsme dělali a ještě znám jednu aplikaci nebo jednu stránku, kde je to na takým podobným principu, tak to můžete klidně i vy potom využít zase někde dál se svými členy nebo se studenty a podobně. No a teď už pojďme na tu diskuzi. Já předám slovo Maggie a zároveň já budu psát poznámky do toho sdíleného dokumentu, který vám ale pošleme až později a jak jsem říkala, abychom vás teďka nezahatili. Jo. Díky, Tete. Takže máme pro vás několik otázek. Vlastně je to i v rámci sebereflexe, abychom si uvědomili vlastně, jak a co. A zároveň, abychom rozproudili tu diskuzi. Jo? Takže pokud budete chtít přispět, tak budeme určitě rádi vás slyšet. Rádi vás uslyšíme. Takže první otázka je, jakým způsobem v současné době informujeme zahraniční studenty? Jo? Jakými jako způsoby, jakými kanály třeba, co... cokoliv si představíte. A buď můžete psát do chatu, anebo se přihlásit a budeme moderovat diskuzi. Nebo kdybyste chtěli rovnou začít mluvit, tak je to taky v pohodě. Ten raise hand je pod reactions. Nechází. Já jsem ho hledala, ale stále jsem ho nenašla, tak začnem teda. Podle mě jsou číslo jedna sociální sítě, jednoznačně v této době. Konkrétně hlavně Instagram, ten má největší dosahy, nejvyšší. Teda nevím, jak u jiných, ale u nás ano. Takže to je podle mě hlavný způsob teda té komunikace ještě v této koronadobě. Sociálne siete, prípadne rôzne messengere a WhatsAppy a podobné platformy. Alebo teda aplikácie. No, Naomi? Ja bych řekla, že my to máme úplne stejne, jak Zuzka řekla. Nejvíc to jde přes Instagram a potom ten Messenger a pak teprve věnují pozornost té skupině facebookové, kterou máme. A teď mě asi nenapadá nic jiného. Newsletter nemáme, takže nic to nejde. Mně napadá u těch Messengerů a WhatsAppů, jak často komunikujete vlastně s těmi lidmi jeden na jednoho? Nebo máte jako skupinu, se kterými komunikujete a posíláte jim to tam? Nebo je tam interakce nějaká? Jak to funguje? Tak. U nás v současné době máme jakoby skupinový WhatsApp, který je teda nazvaný Erasmus Ostrava, University of Ostrava. A sú tam vlastne, my ich tam akoby informujeme, no ja ich tam informujem o všetkých veciach a eventoch, pretože to zdieľam úplne všade, kde sa dá väčšinou. A sú tam prípadne nejaká interakcia, keď niekto sa pýta, že idem behať, ide niekto so mnou, alebo niečo akoby v rámci nejakých normálnych medzí, prípadne ak sa tam niekto potrebuje niečo akoby vyslovene zaujíma, že se chce na něco preptat. Ale jinak tam akoby velká interakce není.
A mne sa ešte stáva, keďže ja to posielam pod svojím číslom alebo menom, že mne potom píšu teda na osobný chat alebo WhatsApp veci, ktoré vlastne by som vôbec nemala riešiť, ale no, keďže vystupujem pod svojím menom a číslom, tak si za to môžem sama, že jo. Ano, a jak to vypadá u vás? Děkuji, Zuzko. U nás je to podobně, máme právě skupinový chat na Messengeru, ten je takový jako hodně neformální a v minulosti tam byla hodně aktivita, že se tam domlouvali, kdy se potkají, my jsme je tam zvali na všechny možné akce a tak. Teďka se tam řeší nejvíc tak jako ty nějaké školní věci, většinou si tam řeší mezi sebou, třeba, že chtějí najít lidi, co chodí na stejný předmět a tak se tak spojují přesto. A my tam dáváme, jakoby třeba je zveme na naše akce tam a podobně a odpovídáme jim, když řeší nějaký problém, tak můžou napsat nejenom přímo nám na stránku, ale můžou nám psát do toho chatu a my se jim snažíme odpovídat. A co se týče jakoby takových těch zpráv, jakože třeba updateů na COVID restrikce a tak, tak to tam moc nedáváme, i když teď teda, no to jde většinou přes Instagram hlavně, ale tak tam odpovídáme a myslím si. Mm-hmm. Děkuju. Jo, super. Tete, myslím, že bys mohla nám dát druhou otázku tam kliknout. Takže ono to krásně navazuje, děkuju, vlastně ty si, no mi krásně navázala na to. Máme otázku, jaké informace předáváme právě těm zahraničním studentům. My jsme začali od těch platform a teďka vlastně, jako jaké ty informace, jo. Takže byly zmíněny ty školní věci, případně eventy nebo nějaké jako updaty. A v rámci toho třeba covidu nebo nějakých opatření Zuzkově nějakým způsobem informujete a nebo jak to tam máte? My máme akoby od centra medzinárodných vzťahov na univerzite. Mm-hmm. Nechcem povedať, že zakázané niečo zdieľať, ale univerzitná stránka má svoju verziu v angličtine, kde oni vždy updateujú tie informácie. Takže my iba odkazujeme na tú stránku, aby sa nestalo niekomu, teda mne, keď spravujem ten Instagram, že náhodou niečo je zlo pochopím alebo niečo proste dopletiem, takže univerzita od začiatku, ako to všetko vypuklo, to začala updateovať na univerzitnej stránke, kde teda ja im zdieľam iba link. Keď sa niečo zmení, tak im to ako pripomínam. Takže COVID ako úplne na tie naše siete nedávam. Super, ďakujem. Ale no, a věděla bys, jak jste na tom ty v rámci toho, jako té informace, předávání informací zahraničním studentům? Já vím, že se dala to mě krátce v tom jasnku, však jak to máte třeba? Jsi něco zaregistrovala? Zatím, jako já osobně jsem se k tomu ještě nedostala, jinak na stránkách univerzity jsou zobrazovány pravidelně informace o covidu, je tam přímo i jakoby záložka, kde každý student může najít aktuální informace, že je nemusí na té stránce hledat, což už tenhle trend je vidět nejenom na stránkách univerzity, ale na spoustě webových stránek, které jsem navštívila i třeba lokálních. A i sociální sítě. Zatím jsem v poslední době jsem si nevšimla, že by nějak moc sdíleli informace o covidu. Super, super. Teres, máš k tomu něco, nebo půjdeme dál? Jo, mě ještě napadlo jenom možná se tak jako pozastavit nad tím, že byste vlastně zmínili ty sociální sítě, případně nějaký WhatsApp, ale nepadl tady e-mail, tak já jsem taky už jako vysloužilejší z aktivního ISNK jako takovýho, jo. Ale napadlo mě, jak vlastně se stavíte k používání e-mailu, případně jak vlastně tady ten nástroj používáte směrem k těm studentům. Tak já začnu teda asi. No, ten e-mail jako...
Ak k ním chcem dostať nejaké informácie, ktoré potrebujú nejaký dosah, napríklad promovanie nejakého eventu a podobne, tak e-mail ako vyslovenie zmysel nemá. Oni si to proste čítať nebudú. Polovici to spadne do spamu, lebo to bude, lebo sú proste z druhej polovice sveta, takže im to nejakým záhadným spôsobom padne do spamu. Ale e-mail využíva náš body koordinátor pri akoby takových základných info, kto sa proste prihlási, že chce bodyho, tak potom im posiela základné info, naše siete, aby sa tam pridali, skupiny, bla, a oni potom väčšinou sa pridajú, už ich to máme nejak podchytených, alebo ako by som to nazvala. No a každý akoby s nich ešte má potom školský e-mail, ktorý ak možno otvoria raz, dvakrát, keď sa tam proste registrujú. Ale inak si myslím, že tie e-maily, nechcem povedať, že ich nečítajú, ja čítam e-maily každý deň, ale vyslovene, keď sme aj posílali niečo e-mailom, že sme proste skúšali ten dosah aj na ten e-mail, tak ono to veľmi úspech nemalo. Respektívne, nikto nám neodpísal. Takže tak, no. Super. Já bych řekla, možná k nám, jestli můžu teda, že my zatím moc nepoužíváme e-mail. Jediný, co tak ve spolupráci s univerzitou jim jde vlastně na začátku semestru, jim jde info o tom, kde najdou naši skupinu a kam se přihlásit na body program a tak. Takže základní info dostanou mailem a pak už s nima většinou komunikujeme jenom s těma, co se přidají do těch skupin. A jakoby do budoucna bychom chtěli newsletter, ale v tuhle chvíli na to nemáme dostatek lidí, takže to nejde. A jinak já jsem se s tímhle setkala hodně v Portugalsku, kde nám vlastně posílali všechno mailama. A taky to bylo zase taky fajn, takže možná, ale záleží taky, jak je to v té společnosti nastavený, bych řekla celkově, jakoby, jestli si to lidi čtou, nebo jestli se dívají na Facebook, nebo tak. A u nás byste řekli, že teda ty zahraňáce spíš jdou do těch sociálních médií pro nějaké updaty. A nebo taky, jako hledají třeba na webech, nebo jako na e-mailech. Jak oni jsou na tom? Ja si myslím, že idú skôr po tých sieťach alebo po tých skupinách. Ale viem, že z dosahov, ktoré som pozerala, aké boli na webe, tak veľa študentov, akoby práve čo máme z azijských krajín alebo teda z Ázie, tak pozeralo ten web. Akoby oproti, ja neviem, Európanom. Američanom to teraz síce nemáme, ale keď to porovnám ako s európskymi študentami, čo je celkom zaujímavé. Mně k tomu napadá, že možná je to i tím, že podle mě v Asii jsou jako, nebo v těch asijských zemích jsou možná ty sociální sítě využívané přece jenom jinak, než v Evropě a ne každý je má, ne každý je může mít, takže podle mě jsou jako zvyklí na jakoby oficiálnější, řekněme, zdroj. Možná chcete někdo k tomu něco přidat ještě, nebo že bychom se posunuli ještě dál? Tak myslím, že můžeme další dvě otázky nahrát. No a teď jako taky nějaké informace sdílíme, jo? A teď jako, ale odkud je vlastně bereme, jo? My jako většinou ta informace není z naší hlavy, že nejsme jako vytvářeči, když jsme v jesenku, ale většinou něco od někde bereme, jo? A my se ptáme, jako odkud vlastně čerpáte informace, nebo my všichni jako v jesenku vlastně a jak moc je ověřujete, aktualizujete. Tak jak, a možná celý ten proces, jak to probíhá, jo? Jestli jako někdo vám ještě jako pomáhá se zdrojováním třeba, nebo jak to máte? Já to, Maggie, možná ještě, jestli můžu doplnit. Určitě. Jenom můžeme se klidně oprostit od toho, že sdílíme to, co jak, těch informací je víc, co určitě sdílíte. O není to jenom COVID a nejsou to jenom eventy, ale já nechci jako předbíhat kratě, ať se na to přijdete sami, ale můžeme přemýšlet i o jiných věcech, které vlastně souvisí s tím jejich pobytem tady. Díky. Mm,
Ako ja sa priznám, že až tak o moc viac ako tie eventy ten COVID stíľať nemusím. Ale keby som sa zamyslela napríklad, ja neviem, zdieľam to, že je Medzinárodný deň žien, tak je to akoby vec, ktorá viem, že v tento datum je reálna a historicky podložený fakt, že tento deň vznikol, tak akoby nemám potrebu úplne si to nejak overovať úprimne. A rozmýšľam... Akoby ja sa priznám, že nechcem povedať, že informácie neoverujem, ale väčšinou pracujem s nejakými informáciami, ktoré viem, že sú proste potvrdené, podložené. Že napríklad, keby som zdieľala informácie o koleji, tak viem, že sú tam a tam a adresu si pozriem na stránke univerzity a nepotrebujem si tú adresu ešte vyhľadávať na dvoch iných stránkach, lebo viem, že tá adresa je správna, napríklad ku príkladu. A viac ma toho asi momentálne nenapadá, tak ja predám slovo ďalej. Tak já bych k tomu řekla, že taky, jakože když sdílíme eventy, tak je to naše. A potom, když třeba sdílíme teďka nějaký travel tips a podobně, tak nejčastěji to míváme jakoby z vlastní zkušenosti, že někdo z nás tam byl, tak už ví, jak ta cesta je a už si dohledá jenom nějaké detaily na stránkách dopravních nebo něco takového. A když jde o školu, tak taky většinou čerpám z univerzitních stránek a podstránek různě tam. Tam věřím většinou tomu, že zdroje jsou celku aktuální. Někdy dělám to, že si to podívám v české a anglické verzi, že někdy aktualizuju jenom jednu třeba občas. S tím jsem se setkala, tak tam je to občas, jakože někde je víc informací, tak je to detailnější potom. A když by potom šlo o ten COVID, tak to většinou si ověřuju jakoby na těch oficiálnějších stránkách, i když čerpám jakoby základ, třeba vysvětlení někde jinde, ale pak se většinou dívám ještě do těch oficiálnějších a snažím se jít po těch oficiálních, no, prostě ověřenějších zdrojích. Super. Tete, máš k tomu něco, ještě nějakou podotázku třeba? Jo, já možná, my tam ještě teda máme jednu, ale možná to zmíním už teďka, že vlastně já jsem nevěděla, co vlastně všechno budete v tomhle tu chvíli zmiňovat a jsem možná maličko překvapená, že jste toho neřekli až tolik, tak si myslím, že třeba tohle může být i příležitost, co vlastně, zase budu trošku předbíhat, ale to nevadí, co vlastně dělat, protože teďka jsme v onlineu, je prostě tady korona a nikdo nic moc nemůže. A my vlastně ty zahraniční studenty informujeme jenom o eventech a o covidu. Ale ty eventy vlastně jako jsou online a možná taky nejsou úplně jako super, tak si myslím, že je to i příležitost pro to informovat o jiných věcech. Třeba Noemi zmínila to cestování, tak si myslím, že to je třeba jako super tip, vlastně nějak oživit to dění tím, že pojďme si užít trošku kultury i v onlineu, pojďme sdílet naše vlastní příběhy, nebo o čemkoliv jiným. Třeba ta mediální gramotnost, jo, když už teda teďka o tom mluvíme, nebo nějaký prostě vzdělávací témata, které by mohly být užitečný a udělat to trošku jako kreativní a třeba se zaměřit i na sdílení tady těch různých prostě informací z jiných oblastí, nějaký zajímavý videa nebo prostě nějaký jako debaty nebo něco takového. A už si myslím, že by to hnedka bylo takový atraktivnější i na to přemýšlení vlastně nad tím, odkud čerpáme a co to je za informace, které jim předáváme. Tak to mě k tomu jenom takhle napadlo jako takovej typ. Já se k tomu můžu dodat, to bylo super, mě teďka úplně vysvětla myšlenka, že by se dalo právě takhle udělat něco na tu mediální gramotnost. Jakože, jelikož všichni pracujeme online, tak jsme mnohem víc ještě jako vystaveni tomu, že
nevím, nekoukneme se na ten časopis, který je ověřený a který známe, protože si ho nejdeme koupit a prostě si podíváme na něco na netu, tak vlastně i tohle nás docela ovlivňuje. No, díky teda, že jsi to takhle jako přinesla jako na svět, nebo na obdiv tady tu myšlenku. Děkuju. Já tam hodím tu poslední otázku. Tak já to rovnou zmíním. jestli jsou nějaký problémy, kterým čelíte, můžete to klidně vztáhnout na zase informování směrem k těm zahraničním studentům. Já už jsem tam poznamenala třeba to, co říkala Zuzka na začátku, že třeba ten WhatsApp je takový na jednu stranu ne třeba úplně jako cool, protože vlastně hnedka na vás mají osobní kontakt a můžou vás prostě otravovat. Tak to jsem tam třeba napsala, případně prostě něco dalšího, jestli to jsou nějaké problémy, které vnímáte v rámci informování zahraničních studentů, nebo třeba i těch českých badíků a podobně. Já si myslím, že všeobecně problém komunikace, hlavně posledného půl roka už mi to přijde totálně vyhročené v rámci takmer akejkoľvek väčšej chat skupiny, je, že je tam poprvé neskutočný spam, aj keď sa tam 90% z tých vecí akoby riešiť nemá, alebo slúži to na niečo iné. A potom je to akoby veľmi jednoduchý spôsob, ako šíriť nejaké dezinformace. A je jedno, či je to skupina pre Erasmákov, pre Badíkov alebo v rámci ISNK. Proste sa to deje a neviem teda, aké skúsenosti majú ostatní, ale ja to vnímam už dlhšiu dobu, že je to ako dosť špatné. Takže to mi príde momentálne ako najväčší problém. Myslím si, že to nemá úplný dosah akoby nejak na naše siete. Že by, ja neviem, tam niekto vypisoval komentáre pod nejakými príspevkami, ale práve akoby v tých četoch. Ja bych na to navázala, že asi taky ta komunikace, ale zase ja som se setkala s takovým jako opačným efektem, že naopak to stichlo, ty skupinové konverzace. A že se to tak jako přeneslo do spíš takových menších skupinek, kam my třeba jako celkově až tolik nevidíme, že se spíš tvoří takové jakoby menší skupinky, co se můžou vidět třeba naživo, že se potkají, nebo že bydlí společně, tak potom právě utichly docela naše ty skupinové čety. A jinak potom ty problémy, no trošku jakoby to, že nemáme třeba, nevidíme tolik do toho jejich života teďka, těch Erasmáků, že někdy tím, že my třeba někteří jsme z Brna, ale spousta členů je mimo Brna a Erasmáky máme tady. Takže potom se jakoby je to těžší a třeba přes badíky musíme komunikovat něco, že zjišťovat taky, jak máš nějaké jako informace, jak se jim daří, všechno v pohodě nebo ne, nebo se nám to donese z jiné strany. A jinak jakoby při tom, když se snažím informovat je, tak čelím tomu, že často musím překládat věci sama, že buď nejsou přeložené, nebo jsou extrémně zjednodušené na některých stránkách, že přepnu verzi do angličtiny, chci jim sdílet tu a zjistím, že tam není to co chci sdílet. A nebo že ta informace se na těch stránkách objeví třeba o týden později. Takže to bývá takový jako hlavní boj. Já ještě doplním, lebo mě napadla ještě jedna věc. Myslím si, že my máme problém s tým, že tí Erasmáci nevedia čítať s porozumením. Fakt. Ako ja si nemôžem pomôcť, ale ono je to čím ďalej, tým horšie. Takový príklad, typický. Otváračky JSONOFFICE. Sú na webe, na všetkých sociálnych sieťach. Pripomínam to v story, keď ide byť ten deň otvorené. Pripomínam to vo WhatsApp skupine.
A ono sa vždy nájde človek, ktorý tam príde úplný iný deň na inú hodinu, alebo napíše niekomu z Jezenka alebo Badíkom, alebo mne, kedy je otvorené. A ja už neviem, jak to vylepšiť a ako to lepšie napísať, aby to proste pochopili. A to sa nedieje iba s týmto, to bol iba takový príklad jeden z ďalších XY. Já len jsem mi teraz připomenula, že ano, je pravda, že ty erasmáci fakt nevědě čítať. Teraz máme jednoho jelkového, jinak čaute, zavudla pozdravit, čaute. A máme jedno, teraz přišel k nám jeden jelkový student, který mi napísal, on je z Egypta, a mi napísal: "Hello, I want everything you can give me." What can you give me? Prostě já jsem myslela, že zomrem v té chvíli, no. Takže souka. Že si ani prostě ani neprečítal, čo jsme, kto jsme, čo robíme pre... Potom jsem napísal, že my jsme študenti, že aha, to jsem nevěděl. Jak si zjistil, že vůbec existujeme, že? Takže máš pravdu, Zuzi, jak vravíš, nečítají. A taky zdravíme Evi, díky hnedka za input. A já se ještě zeptám Aleny, jestli máš něco, co bys taky chtěla zmínit, co vnímáš v tomhle tom, nebo je to všechno v pohodě? Asi zatím nic konkrétního ohledně toho problému se čtením, s tím se setkávám víceméně téměř denně na internetu, kdy lidi se třeba rozčilují ohledně článku a přitom ten článek píše naprostý opak, nebo si přečtou jenom nadpis, který je zavádějící, a strašně malé procento lidí čte ty články celé. Jo, díky moc za to, že to taky zmiňujete. Já si myslím, že můžeme potom se k tomu trošku i vrátit v tom závěru, kdy se budeme bavit o tom, co je ta naše role a co s tím teďka můžeme dělat, protože si myslím, že tohle je nádherný téma, který se dá nějakým způsobem uchopit. Megí, máš něco na jazyku? Možná taky budu předbíhat. Děkuji, to mě napadlo, že vlastně tato situace, ona zvýšila komunikaci s Badíky evidentně nějakým způsobem, jakože že taky můžeme zauvažovat nad tím, jestli můžeme jako je zahrnout vlastně víc do našich komunikací, přestože je to vlastně, nebo když jsem byla aspoň v sekci, tak mi přišlo, že to bylo takové jako médium, které bylo používané jednou za ten jako půl rok a potom zase na konci pro to jako šíření toho, hele, bude to zase znovu, bude potřebovat zase lidi na komunikaci s Erasmáky a na vyzvednutí z letiště. Ale vlastně, že teďka se s tím dá pracovat jako i jinak a integrovat je mnohem víc v rámci toho, že jsou takovými mentory vlastně našich Erasmáků a že nám můžou jako pomoct v tomhle. To jsem si neuvědomila předtím, proto jsem ráda, že to bylo zmíněné, že vlastně komunikace s Badíky. No, jen jsem to chtěla dát do éteru. Určitě. Já jsem zvědavá, co potom vymyslíme, co s tím vlastně můžeme dělat. Tak jo, díky moc za to, že jste hnedka takto sdíleli, jak ty problémy se tady můžou případně vyskytovat. Já bych asi Paulu nedávala úplně, ale bych dál. Já si myslím, že skončíme třeba o půl, tak to můžeme zkusit dát. Kdybyste chtěli pauzu, tak prosím napište do chatu a přizpůsobíme to úplně v pohodě, jo? Nebo se můžete během workshopu postavit, protáhnout a tak, abyste vydrželi. A já možná teďka ještě, já teda si překlikám na ty, jo. A já vám teďka nazdílím, ale na obrazovce zatím jenom, přece jenom, aby jsme vás tím fakt nezahlcovali a aby jsme neodváděli vaši pozornost, tak vám nazdílím ten dokument. Vidíme? Vidíme, akorát ho prosím trošku zvětšit. Určitě. Já jsem se chtěla jenom zeptat. Jaký to stopade? Jo, tady. Jo, tady to bylo perfektní. Taková dobrý? Jo, možná je tam 175, dalo by se tam dát? Tam jak se dalo 150, jestli by se tam dalo dát 175. Jo, takhle. Já myslela, že to bylo moc. Ne. Klidně těch 200 můžeme zkusit. Jo, to bude v pohodě. Mhm. Tak jo. Super. A
máme to tady všechno, já to pak ještě upravím, tak jenom abyste věděli, že tohle budete mít k dispozici. A já jsem tady jenom přidala, můžete tam potom klidně taky nazdílet přímo ty odkazy, které vy používáte. Já jsem tady dala, asi všichni známe tu stránku, ten portál ke covidu v angličtině. A pak jsem tady dala ještě ministerstvo vnitra, kde vlastně tadyhle taky jsou nějakým způsobem aktuální informace, víc do detailů. A zkusila jsem se tady otevřít ten pohyb mezi těmi okresy a je to tady zpracovaný formou otázek. Asi je to hodně podobné jako třeba, co se dá najít na tom portále, ale kdybyste prostě chtěli třeba vyzkoušet něco jiného. Občas mi ten portál přijde taky takový zmatený, že je tam prostě hrozně moc toho, tak tady to mi přišlo docela takový fajn, že jsou tady prostě otázky, odpovědi v té angličtině rovnou, takže můžete využít a jsou tady i odkazy na ty případné dokumenty, které musí člověk mít v tuhletu chvíli podepsaný, když chce někam cestovat. Jo, a jsou tady vlastně i teďka koukám nějaký i jakoby konkrétní otázky. Možná, co se jim přihodilo, na co museli odpovídat. Potom tady k tomu studiu, to jsem se chtěla zeptat, jestli znáte stránku Study In? Možná trochu. Tak taky můžete prozkoumat. Je to vlastně stránka, která tady má informace, kterými potřebujeme a kterými předáváme zahraničním studentům. A mají to v angličtině, protože je to určený, nebo respektive i ve více jazycích, je to určený těm studentům. Takže tady můžete najít informace ke studiu jako takovému, když se člověk jakoby rozmýšlí, co studovat, jak se přihlásit, jaký jsou nějaký tady stipendia a podobně. Potom jsou tady informace i k tomu životu v České republice, ubytování a podobně. Nebo i tady koukám teďka práce během nebo po studiu. Proč si vybrat Českou republiku? Takže nějaký, můžu zkusit rozkliknout. Jo, jsou tady prostě různé ty informace. Tady můžete vybrat a podobně, i praktický. Takže to si myslím, že je fakt super. A jsou tady informace i k tomu, jak třeba zapojit, jak zapojujou studenty, který, jakoby ono to Study In, jako celkově, tak tady ta iniciativa, tak oni združují studenty, který jsou tady na full time a který tady třeba i potom právě zůstanou. Takže se jim vyplatí s nima pracovat i dál, jako buď s bývalými členy, anebo jako ambasadoři. To znamená, že i oni sami jsou pak aktivní vlastně v tom procesu těch zahraničních pobytů a nějakým způsobem pomáhají dál studentům. A myslím si, že je právě super tady o té stránce vědět a vlastně na ní odkazovat nebo ty informace přímo čerpat i odtud. Mimo jiné je to iniciativa, která, ne, abych to neřekla teďka blbě, zaštítěná nebo nějakým způsobem pod DZS-kem, Domem zahraniční spolupráce. A i my sami jako ISN-ko s nima teďka konkrétně navazujeme uši spolupráci. Takže to si myslím, že je fakt super o tomhle vědět. Klidně něco k tomu řekněte, jestli se chcete doptat, nebo se chcete na něco podívat. Okay. Dobrá. No a k cestování, tak jsem tady vybrala jenom zase ty oficiální nějaké zdroje, kde teda tady ministerstvo zahraničních věcí a dala jsem tam asi odkaz jenom nějaký obecný, kdy potom tadyhle po té levé straně je prostě lišta a seznam všech různých těch témat, které můžou ty studenty zajímat. Nebo i vás, jakožto zase prostředníky, kterým to dávají, nebo badíky. Zase si myslím, že tady to se dá nazdílet i s badíkama, protože třeba věci kolem víz tak většinou neřeší všichni, ale jenom ty konkrétní lidi, kterých se to týká. Takže to tady se dá taky hezky najít. No a poslední jsem sem dala odkaz na pražské letiště, protože mi přišlo super, jak to tady mají vlastně hnedka na první stránce je to vidět, prostě současné informace a doporučení pro cestující, je to tady prostě červeně, jasně, stručně. A i když si prokliknete, teďka já si to nepamatuju, jsem si to neskusila znova najít, kde jsem to hledala. Když se to tam proklikáte, tak to mají podle mě fakt dobře zpracovaný. To je pořád jakoby to samý. A pak tam měli i informace k těm různým zemím. Jo, a vůbec jako ty restrikce ohledně cestování jako takového, které ty země jsou otevřený, nejsou, jak fungují ty barvičky zase a podobně.
a mají tu i nějakou jako hezkou infografiku, zase prostě stručnou a tak. Takže když byste řešil něco se studenty, který někam letí a podobně, tak to, ta stránka toho letiště je podle mě úplně super. No a tady to vám ukážu jenom stručně, to už nebudu proklikávat, jenom ať vidíte, co vás tam čeká. Hodila jsem vám tady nějaké odkazy na různé články k tématu mediální gramotnosti, k různé nějaké publikace, které se tím tématem zabývají. Jo, publikace, články a tady to jsou nějaké jako guidy a podobně. A tadyhle jsou ještě nějaké informace k různým analýzám, které souvisí s tím jakoby, s mediální gramotností mezi lidma, jak to prostě vypadá, středoškoláci a podobně a tak. Takže to můžete všechno potom prozkoumat a dala jsem vám zdroje, které jsou v angličtině. A nebojte, mám to ze zdrojů, o kterých už jsem věděla a už jsem ty seznamy měla k dispozici, takže jsem to přebrala už z existujících. Já se vrátím zpátky sem. A pojďme si říct, jestli je něco dalšího, co by nás zajímalo v rámci toho tématu mediální gramotnost, informování studentů, nebo něco, co třeba víte, že jsme trošku naťukli někdy dřív a chtěli byste jít víc do hloubky, chtěli byste si to připomenout. A nebo něco, co prostě je pro vás aktuální a chtěli byste to sdílet nebo se na to zeptat. Když tak pište do chatu nebo řekněte, uvidíme, jestli se nějaký téma naskytne. Pokud ne, tak je to taky v pohodě, půjdeme potom dál. Ale zamyslete se, jestli něco takového je a můžeme si dát tady klidně k tomu pár minut a popovídat se o tom. Mně se líbilo, jak teda se zmínila, jako vlastně, že bychom mohli třeba udělat jemný takový brainstorming nebo sdílení nápadů na to, co vlastně můžeme sdílet a co třeba v danou chvíli nezdílíme s těma lidma. A co vlastně třeba my, jako když, nevím, když koukáme kolem teďka po těch sociálních médiích, třeba co my jako vyhledáváme a co nám dodává tu energii třeba jako přežít do toho dalšího jako období, kdy to bude lepší, tak vlastně co bychom mohli taky sdílet a co... No, co bychom mohli sdílet, co by mohlo podpořit ty studenty? Určitě, jako můžem klidně rovnou začít s tímhletím, ono to bude souviset s tím, s tou naší rolí, takže klidně můžeme, já to teda překliknu, klidně můžeme takhle a nepřekliknu, protože si myslím, že to by zase nás navedlo na jiný myšlenky. A pojďme do toho, takže co můžeme sdílet se studenty, no, případně i podle mě to můžeme teda stáhnout na ty členy, co by nás trošku povzbudilo v těchto těch chvílích. Já upřímně nechcem povedat, že nevím, ale po roku mi príde trochu takové nie úplne geniálne zdieľať nejaké inšpiratívne citáty a inšpirace, že každý deň je super a všetko je fajn, lebo není. Aj keď si uvedomujem, že môžeme byť radi, že sme radi a žijeme v Európskej únii, samozrejme. Ale ja s tým tak sama trocha bojujem, aký kontent tam vlastne dávať. Lebo príde mi, že ešte jeden motivačný citát uvidím ráno na Instagrame, tak proste ako hodím telefón niekde. Ale možno je to iba akoby môj nejaký názor a som jediná, takže asi budem rada, ak niekto k tomu niečo povie, čo si myslí možno. Já nemám ráda moc motivační citáty, takže fakt nemám. Mě to moc nepovzbudzuje. Mě radši pozbudí poriadna dávka čokolády alebo dobrého jedla. Mně většina přijde i hloupých těch citátů, co se s nimi setkávám, že je toho strašně moc a sdílí to skoro každý. Já milujem, keď
Ľudia dávajú profilové fotky, a k tomu dávajú citáty. Přesně takových lidí mám pár přátelích. Selfie v zrcadle a nějaký rádý motivační citát. Ale potom, keďže bavíme se o nějaké, ako inšpirovať tých študentov, respektíve o nejakom tom kontente, tak samozrejme asi tým úplne nemyslíme iba inšpiračné citáty. A to ma napadlo ale ako prvé. No. Ale ja mám napríklad takový nápad, čo asi budem dávať teda na naše siete, je vždy zdieľať nejakú skladbu, nejakú hudbu, ktorá bude proste nejaká supermotivujúca. Nemyslím teraz textom, ale napríklad, keď ráno nazdielam do story proste takovú nejakú funkovú klasiku ako September alebo proste Sunny. A pre mňa, ok, ja študujem hudbu, tak mňa to proste úplne vie nabiť. Nejaká taková akože super hudba na začiatku dňa. A keďže ten Instagram to umožňuje v tých storičkách minimálne, tak mi to možno príde fajn celkom koncept a niečo, čo proste môžeme urobiť a nič nás to nestojí. A keď tým zlepším náladu 5 ľuďom alebo 50, tak proste win-win. Napríklad. A príde mi to lepšie ako motivačné citáty. No. Alebo nejaké cvičte ráno jogu o 5:30, lebo nie všetci sú na to úplne psychicky stavaní, že chcú ráno cvičiť. Že? Ja sa spýtam len takú podotázku. Teraz sa rozprávame, ako inšpirovať členov alebo ako inšpirovať Erasmakov. Alebo všetko. Obojí. Můžeš jakoby si vybrat a odpovědět jako na tu jednu větev. Já myslím, že zatím to, co jsme zmínili, tak jde tak i tak. Mm-hmm. Takže obojí a já z toho dělám zápis, takže to tam budete mít potom. Hej. No, my teraz nemáme žádných Erasmakov v Zlíně, takže my momentálně úplně v tomto nemáme koho inšpirovat. Ale našich vadíkov, my ich inšpirujeme vždycky, keď, aby sme sa stretli. A máme vždycky celkom dobrú účasť, keď sa môžeme stretnúť, tak ich inšpirujeme na jedlo, dobré pol deci a štipendium. To sú najmotivačnejšie veci. Jo, já myslím, že to může být trošku výzva, no, jako co vlastně teďka dělat. Mně napadlo sdílet různé vzdělávací příležitosti, protože to je taky něco, když člověk chce, tak se potom k tomu zjistí víc, nebo se přihlásí, když ne, tak to prostě přehlídne, takže proč to nezdílet. A napadlo mě konkrétně vzdělávací platforma EPALE, to je pod ministerstvem školství. A jsou to kurzy teda v češtině, myslím si, že v angličtině nejsou. Většina z nich je zdarma, ještě se mi nestalo, že bych viděla, že je něco spoplatněný. Já vám tam pak zase hodím odkazy, mají i facebookovou stránku, i normálně webovku. A potom, jestli znáte Rise and Shine, tak to je taky vzdělávací platforma, která cílí na studenty. Tam už něco spoplatněný být může, něco ne, udělají hodně rozhovory, to zabere třeba 3/4 hodiny, hodinu s nějakýma inspirativníma lidma. Já jsem si taky řekla, že prostě sama potřebuju nějakou trošku změnu, tak jsem se začala jednou za čas dívat na ty rozhovory a prostě jednou za týden na 45 minut. Člověk může být pasivní, prostě jenom sedí a poslouchá, ale dozví se prostě spoustu zajímavého. A ještě oni mají i platformu Enterzone, nevím úplně, jaký je teďka v tom rozdíl, ale taky je to prostě platforma, organizace, která podporuje vzdělávání a sdílí různé inspirativní věci a propojuje lidi a dělají rozhovory a tak dál. A myslím si, že jako to je spíš v té češtině, spíš na ty členy, ale myslím si, že bude existovat určitě i spousta různých odkazů, kde se dají najít kurzy, které můžou být zajímavý i pro ty zahraniční studenty. Mně k tomu napadá, že třeba to nemusí, že to můžou být ty rozvojový, jako seberozvojový. A že, ale to může být zároveň třeba
říct, nebaví vás škole, kterou studujete, chcete se naučit něco jiného prostě a takový ty fakt jako nevím, jak spravovat sociální média u organizace. Jo, člověk studuje, no, řekněme stavárnu třeba, studovala jsem sama a to je to vlastně taky. No, anebo jak prostě organizovat online prostě event, jo. A vlastně jako nějaký prostě věci, který potom člověk využije i později a který jako nepotřebuje teď třeba i, jo. Ale že se to může jako teďka v danou chvíli naučit, protože vlastně má spoustu času a energie, protože ono to je prostě už je to takový, jako že si koušem nechty občas, jo. Jakože nechci dělat to, co dělám, mám furt věci na dělání, ale už je nechci dělat, co je novýho můžu dělat, jo. To známe. A já jsem ještě chtěla sdílet, já jsem jednou v jednom časopise, já si možná myslím, že to dokonce byl Nový prostor, já jsem v něm viděla článek, kde tam bylo, že mezinárodní nějaký student u nás tady v Česku, že on prostě měl třeba 50 kytek doma a prostě se o ně staral a teď jako oni popisovali prostě, že to je prostě člověk, který říkal, no já mám docela málo kytek tenhle semestr, mám jenom pade prostě, jo. Já jsem s těma 5 svýma kytičkama byla taková jako z toho taková jako what, pade, a to je přijel jako jenom jako vlastně na studia jen tak a no mě to přišlo velmi překvapující, jo, bylo to jako aha, jo, já vlastně můžu tu energii investovat i třeba do vytváření krásných prostorů pro sebe, jo, můžu prostě, hele, tady ta zatím bílá, já ji můžu zmalovat, nebo se zeptat minimálně nájemníka, nebo jak se jmenuje ten člověk, pro nájemce, tak asi tak, tak se ho můžu zeptat, jestli, nebo jí, jestli to můžu teda vymalovat nějak, aspoň jako nějakýma barvama, co třeba půjdu i smít z té zdi potom, ale aspoň se zabavit, že jo. Tak možná to pobrat spíš jako, ok, čím ještě se můžu zabavit, jakože než, jako co ještě můžu, jako jaký můžu inspirovat, protože, jak jste říkali, ono to funguje krátkodobě, tady ty, jako, jo, ono to funguje, pokud třeba potřebujeme prostě za těch 6 týdnů napsat bakalářku, tak se můžeme upnout na ten konkrétní prostě citát, který nás tam jako dovede, kterýmu občas nevěříme, ale vykopne nás z té postele. Jo, to jako může fungovat, ale potom, když nám jako někdo konstantně tady to říká celý rok a nikdo neví, kdy přijde konec, že tam není ten konec, což může způsobovat tu frustraci, jako OK, jak dlouho mám ještě vydržet s tím citátem vlastně. Tak tady spíš to brát jako OK, jak ještě se můžu zabavit, jo, co ještě můžu dělat, co jsem ještě nedělal, co je vlastně tady za rohem a o čem nevím, jo, anebo co je u mě doma a nevím o tom právě třeba ta jídla, jo, jakože, jak to říct, třeba ten člověk se může zaměřit na to, jak líp vařit, jo, nebo co mu dělá líp, jak jídlo a tak. No, to mě jenom napadlo a chtěla se to sdílet a on to začal o těch kytek prostě. Já jsem fakt tehdy, mě to fakt hodně překvapilo to s tím člověkem, který prostě měl 50 kytek na Erasmu prostě. K pokojových rostlin. No. A ty songy mi přišel super nápad, jakože a celkově cokoliv, co bude autentický, tak ty lidi většinou mají rádi, jo, a není to jakože by, jak to říct, že oni ty lidi vycítí, jestli to tam jako je daný s tím, jako že potřebuji nějak inspirovat lidi, ale sama se cítím neinspirovaná a v depresi. A nebo opravdu řeknu, hele, prostě dneska fakt nemám den, budu sdílat tenhle song a k tomu napíšu prostě today is not a good day, but I try, jo. a ty lidi poznají, že je to prostě autentický a že jste to vy vlastně zatím a že to není jako hra na to přežití a všechno je skvělý. No. Akorát s tými songami bude trocha problém na tom Instagrame kvôli autorským právam. Mm-hmm. Minimálne ty, čo máte, tie jezdané Instagramy na akoby ten business mod, alebo ako ho nazvať, tak ono tam vzniká ten problém, že vlastne tam sa vzťahujú tie autorské práva tých modcov, takže vlastne vám tam nedá ten výber, keď to poviem tak odľahčenie všetko, kej mainstream hudby, mm-hmm, ktorú si môžete zapnúť na osobnom účte. Čiže buď to proste obísť a kašľať na autorské práva a proste to nahrať cez akoby screen recording proste z YouTube nebo ze Spotify a proste to tam plácnúť na tú story, lebo že ono to, nechcem povedať, že nikto nepríde, ale určite vás nikto za to nebude žalovať, tam to proste, ja neviem, a nejaká Lady Gaga, že jo, alebo nieco, nebo potom, ak to máte stále tie accounty na tom akoby osobnom móde, tak je to v pohode. To len tak
ak by sa náhodou chcel týmto nápadom tiež niekto inšpirovať a dať to už či na IESN alebo nejaké iné organizácie, ktoré možno spravujete, tak môžete naraziť na tento problém ohľadom autorských práv potom. Já myslím, že toto by se dalo i potom pojmout i jinak, že jim to můžeme sdílet třeba i jinde a můžeme navrhnout, jakoby dát tam název té písničky a třeba odkaz na Spotify, pokud je to možný, anebo nějakým způsobem je jako odkázat, ale nemusíme ji sdílet přímo. To by se dalo takto i vyřešit možná. A... Jo, to se nějak spraví, no. Super, díky moc za sdílení nápadů. Mě ještě napadly dvě, že se dá udělat nějaká sportovní challenge, protože mně se to stalo vlastně dneska. Já mám docela problém, jako se namotivovat, chodit pravidelně nějak běhat a tak. A mám kamarádky, které ale jsou úplně jako ještě sportují pořád, tak dneska napsali, jestli se nedají, oni měli už z minulosti, tak jestli jako nedáme zase nějakou challenge. Tak jsem řekla, jo, já to potřebuju, ale třeba na 2 týdny. Jo, pak uvidíme. A vlastně takhle s kamarádama sdílet, kdo kolik běhne a nebo si domluvit, že prostě hele, ve čtvrtek jdeme běhat na půl hodiny všichni a pak si napíšeme, jaký to bylo nebo tak. A ty sportovní challenge se dají udělat taky různým způsobem, že prostě i třeba s těma badíkama, se zahraňákama, když máte ty WhatsAppy a tohle, tak se dají sdílet tam fotky, napsat prostě, kdo co dělal, jak se cítí a takový. A druhá věc, co mě napadla, tak my tady zmíním strašně moc témat. A i to, že třeba může být komplikovanější ty lidi nějak dostat prostě k sobě na nějaké setkání, asi možná spíš ty členové, anebo třeba sekce, která má málo zahraňáků, tak si myslím, že by se třeba dala udělat nějaká diskuze večerní, takový open space. Ono třeba na tom Zoomu to jde hrozně hezky, že se dá vytvořit několik vlastně virtuálních místností, dají se pojmenovat podle toho tématu, který se tam řeší, a ty lidi vlastně můžou chodit kam chtějí a můžou si povídat o různých tématech. Tak to mě ještě taky napadlo. Napadá vás ještě něco dalšího, co byste chtěli teďka zmínit? Tak k tej challenge na běhaní, tak já už tu mám nachystané, ono to asi je zrkadlové teďko. Já jsem vytvorila na Nike Run Club, právě já to zajtra vypustím a na sítě v pondělok začínáme, je to 100 kilometrov, či už behu alebo chvôdze, lebo ubehnúť 100 kilometrov za mesiac není to, čo odchodiť 100 kilometrov za mesiac. A bude tam teda akoby tabulka, proste kto sa tam pridá cez odkaz, tak mu to tam bude zaznamenávať ten pohyb a jednak sa nejak motivujeme aj my ako členi a dúfam, že teda sa pripojí čo najviac Erasmákov. A príde mi to úplne takový fajn event aj pre univerzitu, že akoby university friendly, ESN friendly, úplne dva v jednom. A ešte my budeme niečo robiť iné, ako sa stretávať niekde na pivku. Takže tak, no. My tady teďka sme měli práve univerzita, měla step challenge a to bylo i pro místní, i pro zahraňáky, prostě pro všechny. A ještě navíc to bylo, že za určitý počet kroků tak vždycky byla věnovaná částka na výstavu Mandela Point. Takové prostě chillout zóny v kampusu, co se chystá. Takže to mělo ještě takovou jako přidanou hodnotu, že to víc trošku možná inspirovalo lidi, že chtěli jít, že prostě jsem přihlásili a bylo to na ty kroky, takže to bylo takové, jako že chodíme podobně, tak taky můžeme to využívat. A myslím, že to mělo docela velký úspěch, hlavně teda mezi místními studentama, ale tak to jsme sdíleli taky. A chystá se celobrněnská taky running. A dělali jsme loni právě International Dinner tím způsobem, že jakoby sdíleli recepty Erasmáci. A tak chceme dělat něco podobného zase, že natočí videa a budou mít možnost takhle to nazdílet. A že takto, když jakoby je to, jak jste říkali, no, že když je to setkání, tak třeba tam dorazí méně lidí, ale když to zveřejníme a dáme to
nějak jakoby na delší dobu třeba na tu událost z videa nebo tak, tak se k tomu dostane víc lidí. Tak, takže možná i tohle je teď způsob, že ne všichni máme prostor si zorganizovat ten čas úplně tak, aby jsme se k tomu dostali, takže tak je fajn. Super, super, perfektní. Tak já ještě čekám, dávám prostor, jestli ještě někdo si vezme slovo. Dobrá, dobrá. Já myslím, že to je krásný jako můstek i k tomu dalšímu. Já jenom v rychlosti tam zase hodím možná jenom na chviličku tu prezentaci, nebo to už nechat hodně další dobu. A přišla bych už k tomu pomalý uzavírání toho setkání. A už jsme to jakoby naťukli, co vlastně můžeme teďka dělat. Tak teďka jsme sdělali strašně moc nápadů, což je super. Můžeme ještě se zastavit víc u té otázky, jaká je naše role v rámci toho tématu mediální gramotnost a co s tím můžeme dělat po tom, co teďka tady za sebou máme ten dnešní workshop, některý z vás i ty minulý. Už jsme to taky zase naťukli předtím trošku, zmínili jsme tady ty problémy, že můžou mít studenti problém s tím vlastně číst zprávy, informace, anebo i vlastně sdílet to, co potřebujou. Tak to může být vlastně nějaká potřeba, nějaký problém, který my můžeme adresovat. A nebo vás může napadnout ještě spousta dalšího zase, jak vy vnímáte sami sebe nebo sekci, jaká je ta vaše role v rámci tohohle tématu. Tak já začněm. Já si rozhodně myslím, že bychom měli viac akoby zdieľať túto problematiku tej mediálnej gramotnosti tým zahraničným študentom aj v rámci sekce. Aj keď úprimne si myslím, že v rámci sekce to bude takové ako jedným uchom dnu druhým von. Minimálne u nás. Ale myslím si, že máme dosah na to, aby sme minimálne informovali a možno nejak ovplyvnili tých zahraničných študentov. Hlavne v tejto dobe, keď proste každý je online, lebo nemá v podstate na výber, takže jednoducho tie informácie sa k tým ľuďom dostanú. A práve ja som si to už minula napísala nejaké akoby také poznámky k tomu, že čo by sme v rámci tých sociálnych sietí mohli urobiť. A ak potom by niekto chcel, tak sa môžeme neskôr nejak spojiť a vytvoriť možno nejaké posty alebo niečo jednotné a ušetríme tým nejaký čas. A mňa teda ako prvé napadlo vlastne akoby informovať tých študentov v rámci hlavne Instagramu a mám tu napísané, že vlastne urobiť nejakú sériu postov, ktoré budú akoby, že sa budú tak swipovať, že ich tam bude viac. A napríklad mám tu k tomu takové rôzne body. Ako napríklad z minula, keď sme sa rozprávali o tom, že v roku 2016 až 25% ľudí v Česku verilo dezinformačným zdrojom a webom, tak proste poňať to nejak tak, že did you know that 25% of people in Czech Republic believe in bla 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 bla. A proste tak to je akoby nejak informovať a dať tam proste rôzne veci akoby think twice before you believe your friends teraz mi vybudlo status post on Facebook, alebo proste niečo v takom štýle, samozrejme to sformulovať nejak tak, aby to bolo akoby dobre predateľné a potom im tam dať rôzne akoby, že tipy a triky, napríklad ako to overovať, že si môžem napríklad do Chromu alebo do prehliadača dať ten doplnok, o ktorom sme sa tu minule bavili, že proste ktorý im tam dá ten
alert, že vstupujú na nejaký web, ktorý je vyslovene dezinformačný. A potom tam niečo proste dať tam akoby, že think twice before you believe in something a proste iba tak ich nejak akoby navnadiť, aby sa možno sami zamysleli nad tým, čo čítajú, či si to overujú, prípadne ako si overiť tie zdroje. A nejakú iba takúto krátku sériu tých proste postov, aby sme ich nezahočili zbytočnými dlhými informáciami, ale jednoducho iba nejak graficky spracovať takéto jednotlivé proste vety a nazdieľať im to na tie siete. To si myslím, že by bolo fajn, aby som to teda určite chcela urobiť aspoň na našom jezenku, a ak by sa chcel niekto pridať, tak budem rada. Videla som, že teda asi Miša z CZ-ka, že zdieľala niečo minulý týždeň, ale to sa nedostane ku všetkým rozmákom, lebo nie všetci rozmáci teda sledujú aj CZ-ko. Takže to je asi odo mňa. No super, super. Díky moc za konkrétní tipy, který si vymyslela. Jenom mám asi tři poznámky. A ten článek, nebo to, co sdělala Miška, tak to vlastně je článek, který je teďka na ISNkovém blogu. A ten článek napsal Martin Václavík, který vůbec nebyl na těch našich workshopech, jenom o tom slyšel a někde něco viděl a hrozně ho to inspirovalo. Tak napsal ten článek, pak mě poprosilo, jestli bych se mu na to mrkla. A je to na blogu, takže super. A druhá věc, ten doplněk, tak to si myslím, že se hodí spíš Čechům nebo Slovákům, protože ten bullshit detektor je v rámci té iniciativy Konspirátoři nebo organizace. A oni podle mě upozorňují jenom na české a slovenské weby. Asi bychom se měli ještě podívat, ale myslím si, že na zahraniční weby to neupozorňuje. Takže těm zahraničním studentům asi to zase nebude tak užitečný. A třetí, kdybyste chtěli, kdyby vám to dávalo smysl, tak si myslím, že klidně společně můžeme oslovit právě Myšku, Communication, jestli by tohle třeba nebylo téma teďka na následující měsíc, dva pro celý ISNko, a že by třeba se mohla vytvořit nějaká menší skupinka lidí, který by připravili ten content. A bylo by to vlastně pro všechny, a jako já nevím teďka úplně přesně, jak funguje ta HR kampaň, ale byly by prostě k dispozici ty posty někde na driveu a každá sekce by se to pak mohla nazdílet podle svýho. Kdybyste byli pro, tak klidně ji napíšu potom. Super, hustý nápady, to je fakt super. Mě k tomu napadlo, že se dají udělat velmi jednoduchý jako real or fake, jako taky ty posty, jakože prostě dát něco a zeptat se real or fake, potom udělat těch několik jako teček, že jo, aby to bylo jako na Seymour. A potom ten člověk to klikne a zjistí a potom právě tam dát think twice before you believe. A udělat to jako třeba na fotky, na články, na cokoliv. A nebo takový to, je to pravda nebo ne, dejte tam srdíčko nebo nahněvanýho smajlíka a potom ten další den jim tam dát nebo potom nějakým způsobem komunikovat i to, jestli to byla pravda nebo ne. No. A ta celorepubliková kampaň si myslím, že by byla jednodušší, jakože pro vás v rámci komunikace, že byste to nemuseli vymýšlet jako každý sám, ale že vlastně dohromady a i ty vizuály jednodušší tvořit a tak, no. No. To je hustý. Jo. Já určitě by bylo fajn urobit jako celou jezenkovou kampaň, ale já se přiznám, že já jsem akoby viac, alebo lepší se cítím, keď ten post akoby vytvorím pro to naše jezenko, ako keď ho mám len prezdielať. Napríklad ja veľakrát prezdielam niečo z CZ-ka alebo ako z International, proste do storíčka, keď napríklad aj na ten deň žien, tam boli ako super príspevky a takto. Ale úplne som taková, že to nemám rada, ale cítim sa akoby, že som urobila viacej práce, keď akoby si to úprimne vytvorím, aj keď rozumiem tomu, že vo väčšom meritku samozrejme to bude mať väčší dosah, to iba tak. A ešte som iba chcela povedať, ešte som to mala napísané od minula, ešte takú myšlenku akoby, že it's okay not to have an opinion. To sme vlastne spomínali minule, takže to mi príde možno ešte tiež taková akoby vetička, čo tam potom prípadne môžeme nejak zahrnúť, lebo myslím si, že veľa ľudí si to neuvedomuje veľakrát. Takže len toľko.
Já bych k tomu jenom dodám něco k tomu, co Maggie řekla předtím. Jenom pozor na Facebooku takový to, že dejte srdíčko, když si myslíte toto, dejte toto. Tak pokud se nepletu, tak jsem slyšela, že je to proti vlastně těm pravidlům Facebooku samotného, že jakoby navádíš k něčemu, jakoby, že to není reakce, ale prostě jakoby to. Tak jenom na to pozor, nejsem si teď 100% jistá, ale ověřila bych si to v pravidlech nějakých. A jinak za mě já bych byla určitě ráda, kdyby se udělala nějaká i jako ISN.cz, grafika v základ, může být prostě podklady, můžou být nějaký základy a pak, že už si to doupravíme nebo podobně, ale myslím si, že by to pomohlo to tak nějak jakoby posunout do více sekcí třeba, kteří mají méně lidí nebo by se tím sami nechtěli zabývat nebo by neměli ty informace a tu vhodnou znalost. No. Takže to mě super. A něco jsem chtěla ještě říct, ale teď jsem to zapomněla, tak když tak později. Úplně v pohodě, díky moc taky za myšlenky. A co Evča a Alena, máte něco, co byste rádi změnili, něco, co můžeme teďka dělat, nebo jak i vy máte tu svoji roli? Případně na tom slajdu tady je i víc otázek, tak když by se vám nějaká ta otázka zalíbila, tak si ji hoďte. Bylo by to hezké moc si něco změnit, ale bohužel nemám teď nápady, jak ty lidi přesvědčit o tom, že to, čemu věří, co sdílejí, je lživé, že? Já teda osobně nemám moc sílu diskutovat s podobnými lidmi. To naprosto chápu. Maggie, povídej. Že na to je krásně. Ono je fajn nediskutovat úplně s lidmi, kteří totálně nesouhlasí, ale s těmi, kteří jsou v takový ty šedi. Jo, jako kteří jsou v takový jako neurčitý, kteří třeba nemají na to názor. A vysvětlit jim, hele, tohle prostě četla jsem o tomhle a co si o tom myslíš, a ten člověk řekne, jo, já nevím vůbec. A vysvětlit mu to, hele, já jsem o tom tohle a tohle, tady je super článek, tady prostě, tady ten je fakt jako špatný a nezdrojuju to tam, aha, to jsem o tom jako ani nevěděl. Takže spíš jako nejít do těch doporučů, teda se ze mě to taky vyčerpává, a když s někým hodně dlouho nesouhlasím, tak mě to potom spíš jsem taková, tyjo, teď jak si dobít tu, zase tu energii, že jsem si jako vyčerpala. Ale když jednám s někým, koho, nebo když si rozhodnu, že dám si víc té energie do té konverzace, kde ten člověk ještě není přesvědčený, nebo není úplně na té straně, jo, jakože není na těch polech, ale je někde prostě tady takhle. A já mu můžu pomoct jako jenom jako zjistit něco víc o té informace, že ani jako koho nechce přesvědčovat, ale prostě mu dát víc strojů třeba. To mi pomáhá. Jo, to by možná mohlo to. Že, jako, že to není ani o tom jako jít do té diskuze, ale možná spíš ukázat ty různý pohledy. To pomáhá víc. Tere, jste si chtěla něco říct? Ne, mi chtěla něco říct. Ne, mi povídej. Dobrý. No, já jsem chtěla, že tady k tomu se docela vztahuje právě ten článek, co jsem vám posílala na začátku. A oni právě ukazovali, jak někdy lidé jakoby dokážeme kriticky se dívat na názor někoho jiného, ale chyby ve svém nevidíme tak snadno a celkově je to tam lépe vysvětlené, ale že třeba mě, když se setkám s někým, kdo vyloženě věří něčemu, co je pro mě úplně šílenost, tak už jdu spíš stylem, že se ptám otázky. A spíš si říkám, že Buď to toho člověka navede na to, že třeba se zamyslí nad tím, anebo ne, ale prostě nemá někdy smysl mlátit hlavou o zeď. Prostě tady v tomhle případě to někdy, když lidi nebudou chtít poslouchat, tak nebudou. Takže tady toto může být taky jeden způsob. A nebo právě jakoby, jak to v tom článku dělali, takže teoreticky bychom mohli něco takového využít do té kampaně, že právě jakoby ukážeme ten nepravdivý článek nebo něco takového a oni třeba
v tom snadněji najdou ty chyby, nebo uvidí i přesto, že to může být jejich přesvědčení, ale složitější. No. Tak. Ale to, já bych to vrátila na tu pozitivní vlnu. Myslím si, že jsme tady fakt zmínili spoustu věcí, které dělat můžeme. Můžeme prostě nějakým, a to si, já si myslím, že teda to je ta naše role, nebo role jednotlivce, který chce aspoň trošku přispět a šířit povědomí o mediální gramotnosti, tak to nějakým způsobem sdílet, šířit to, jak se zamýšlet nad informacemi, sdílet tady nahrávku z našich tří webinářů a prostě dělat nějaký takovýhle maličkosti, dělat to s těmi skupinami, na který se dostaneme, zahraniční studenti, badíci. Samozřejmě to můžeme stáhnout i do jiných oblastí, ve kterých působíme, a nejenom na ISN-ko. A to si myslím, že jako je to nejlepší, co můžeme udělat, protože neovlivníme politický dění nějak jako zásadně. Myslím si, že jediné, co můžeme dělat, je chodit k volbám. Jinak jsme malí páni na tohle. Neovlivníme prostě nějaký tady ty globální velké věci, ale respektive mně se líbilo, jak to minule taky Maggie vlastně zase zmínila, že mi to vypadlo úplně přesně, jak to je, že tvoříme něco, že jo, lokálně, ale vlastně přispíváme k tomu, že ve finále to má i ten globální efekt. Tak to si myslím, že přesně tohleto je ta naše role a myslím si, že je to vlastně i takové poslání nás jako těch jesenerů, protože my prostě působíme na té lokální úrovni a každý semestr nám projdou pod rukama prostě stovky zahraničních studentů. Každý semestr jsou jiný, takže vlastně jako by to pořád děláme od znova, ale ty lidi si to sebou nesou už i potom zpátky zase domů a udělají třeba nějaký dopad, to bude mít, až oni budou doma. A my už to třeba o tom nebudeme vědět, neuvidíme to, ale celkově to prostě ty společnosti přispívá. Takže to asi bych i řekla tak nějak jakoby na uzavření nějaký tady ty diskuze a ty naší role, toho, co s tím my můžeme dělat. A asi bych vás ještě nechala každou odpovědět na to, co si z toho dneska odnášíte, co to ve vás evokuje, tady to nějaký taky i možná uzavření za vás. A potom už to jenom v krátkosti shrneme a tak. Mně to akoby celé toto všetko dalo nějaký nový impuls, ako nějak šíriť ty pozitivní informace, respektive ty informace, na kterých záleží ďalej tým zahraničným studentom, keďže máme k tomu platformy, které prostě můžeme využít. A určitě aj také zamyslenie pre mňa, že nie je všetko tak, ako to na prvý pohľad vyzerá. Nie, že by som to predtým nevedela, ale ako iba takže reminder. A určite si budem viac overovať zdroje. Ja si myslím, že ja som nikdy nebola takový ten typ za klopem, čo uverí Facebookovým statusom a konšpiráciám, ale ako nikdy nehovor nikdy a asi začnem to viac akoby overovať, keď si niečo prečítam aj napríklad na nejakom webe, ktorý som vždy považovala za relevantný a relevantný asi stále aj je. Takže toto je takové hlavné. A určite sa rada zapojím do nejakej ďalšej, nazvime to kampane o týchto dezinformáciách. Takže ak budete potom kontaktovať napríklad tú Míšu z PR-ka, tak ma kľudne zmieňte, že rada sa zapojím a pomôžem, ak bude treba. A každopádne ďakujem za tieto workshopy, webináre, alebo ako to nazvať, lebo bolo to super a keď by sa zapojilo viac ľudí, aj keď som vlastne rada, že tu máme komornú atmosféru, ale určite by bolo fajn, keby sa to dostalo ešte viac medzi tých členov. Takže toľko asi odo mňa. Moc krát díky Zuzi. Já myslím, že i vlastně proč tady nebylo tolik lidí, tak si myslím, že je to přesně i to, co vy jste říkali minule,
vlastně, že jste nevěděli, co od toho čekat. A tím, že je to téma, který tolik nediskutujeme, tak si myslím, že prostě ty lidi neví, co. A třeba prostě to v nich budí ten nezájem, anebo i to, že vlastně se toho trošku bojí. Takže si myslím, že když začneme po malých kručcích, tak třeba příště nás bude víc. Díky moc. Chtěl by někdo další sdílet, co se z toho odnášíte, co to ve vás evokuje? A já si z toho odnášám to, čo som vlastne aj čakala, že si dostanem. Pretože ja som povedala na začiatku, že po tom celom roku som úplne demotivovaná sledovať správy. A týmto spôsobom som sa ako keby znova dostala tú inšpiráciu, ako znova vzdelávať, sledovať tie správy. Dokonca som dostala aj tipy na české stránky, čož predtým som si nebola istá, že či je to v poriadku, či nie. A taktiež si myslím, vďaka týmto vašim úžasným nápadom, ktoré som si spísala taktiež, že sa mi možno aj podarí nejak rozbehnúť aj našu sekciu, ktorá momentálne spí, keďže nemáme žiadnych Erasmakov a fakt nikto nie je v Zlíne. Takže držte mi palce, snaď mi táto euforia vydrží do víkendu, kedy budeme mať čas. A ďakujem veľmi krásne za workshop, aj za váš čas. A keď by sa zapojilo viac ľudí, ale ja som asi rada, že nás je tu takto. Upevníme vzťahy, spoznáme sa. Stretla som úžasných ľudí, podľa mňa všetkých si vás ešte pošlem vám friendship request. A ďakujem. Co Noemi, co ty si odnášíš, jak se ti honí myšlenky hlavou? Odnáším si toho spoustu. Celkově za ty dva workshopy, třetí si dokouknu vlastně z Enáčka. Tak spoustu nových zdrojů a i odkud čerpat informace a řekla bych i takovou větší obezřetnost na to, jak mě samotnou ovlivňují informace a odkud je vlastně čerpám, že myslím si, že vždycky jsem byla takový jako opatrnější člověk, že se dívám na to, odkud ty zdroje jsou a tak, ale teď na to mám trošku jako ještě jiný náhled, že občas si všimnu, že takové ty zprávy, které jsem ani nečetla, tak zůstanou třeba v té hlavě. Tak a potom taky tak nějak jak pracovat třeba s tím okolím a jak právě si všímat a dávat pozor na to, když někdo sdílí nějakou dezinformaci a tak. Je to pro mě úplně těžký dát do slov teďka, protože je toho fakt spousta a taky mě to tak jako dost namotivovalo a nakoplo, že bych hrozně chtěla, aby se o tady tom tématu víc mluvilo. A právě úplně mě tak jako mám v hlavě, jako jak by se to dalo aj do té sekce k nám jako trošku víc. A tak, takže určitě budu taky ráda, když se budu moct zapojit do nějaké přípravy větší kampaně. A no. Teď opravdu, jakože nemám skoro slov, ale strašně děkuju, že jste se do tady toho tématu pustili a že jste nám to připravili. A bylo to hrozně fajn celkově, že spoustu věcí jsme si mohli probrat a dozvědět se a poznat se. I díky tomu, že nás tady je míň, tak se fakt jako poznat. Takže děkuju a to je asi všechno ode mě. Pohodě. Fakt nenacházím slova. Já myslím, že jsi to řekla spoustu. Super, díky moc. A myslím si, že je úplně v pohodě, že teďka jako ty myšlenky nejsou konkrétní, že to je takový chaos a od všeho trochu. Budete mít určitě spoustu času se nad tím zamyslet a vymyslet jako víc nějak strukturovaně, co s tím dál. Takže úplně pohoda. Jsem moc ráda, že máte zájem nějakým způsobem na tom pracovat i dál. To doufám, že něco vymyslíme. Asi už to nebudem rozvádět teďka, ale určitě vám ráda napíšu k tomu e-mail a můžeme prostě to probrat zase někdy v budoucnu.
A Aleno, co ty? Jaký to pro tebe dneska bylo? Co se odnášíš? Nebyla jsi na tom prvním? Tak jsem zvědavá, jak to působilo, jenom když se byla dneska. Těch dojmů bylo hodně, člověk tím, možná tím, jak mi to chybělo to první čas, tak člověk nevěděl, jak úplně navázat, nebo takové to trošku bylo pro mě jakoby chaotické, ale asi mě to namotivovalo spíše k tomu, abych se snažila bojovat za to zpomalení těch dezinformací a vlastně vyvracet je a snažit se jakoby a o to, aby ta pravda vyšla najevo, aby toho bylo méně a aby možná někoho zkusit přesvědčit, aby si ty informace ověřoval a třeba ho navést, jak to má dělat. Super. Děkujeme moc všem za sdílení. Já jsem velmi vděčná, myslím, že mi obě státe, že jste tady, že vlastně, jak tady jste to zmiňovala, že ono to občas není vidět, jak třeba na těch Erasmus studentech, jako co s nima udělá ten Erasmus, anebo co s nima udělá to, co my jako s nimi my strávíme nějaký čas, ale potom oni jako se odplují jinam a potom třeba za 10 let je vidět obří pokrok a vlastně potom ten člověk, když se ho zeptáte, co se stalo, on řekne, to bylo tehdy, víš, jak jsem byl na tom Erasmu, mě to úplně otevřelo oči. A to jsou ale za fakt dlouho se to dozvídáme, že jo. Takže ono, častokrát je to prostě, ono to vypadá, že děláme to samý, ale ono, jako to není pravda. A to, kolik lidí ovlivníme, tak to je velké množství, protože ono to je takový ten, buď se tomu říká butterfly efekt, anebo takový ten ripples on the water, jakože člověk hodí ten kámen do vody a ono se to takhle začne jako šířit prostě, že jo. A ten butterfly efekt, že na jedné straně země koule motý mává křídly a na to druhé prostě je tam najednou celý uragán a vichr a tak dále. Takže určitě, jak to říct, v jakoukoliv chvíli, pokud vás napadne, tyjo, mě to nebaví, nemá to jako svůj ten jako přínos, tak věřte mi, že má. Je to, já se s tím setkávám konstantně, já myslím, že to je to taky, když my vedeme workshopy zvlášť. Jo, my jako uděláme ty workshopy, třeba teďka, jo, jakože nebo ten před týdnem, nebo před kolika jsme to měli. Tak vlastně my jako doufáme, my do toho vkládáme tu energii, protože jako tušíme, že to jako pohne něco, jo, nějaký prostě něco se stane. My sami nevíme co. Ale vložíme do toho opravdu to prostě, co chceme, co můžeme, protože nás to baví. Hlavně, aby nás to jako bavilo a aby vám to jako taky něco přineslo. A vlastně to je vše, co můžete udělat. Potom ono, potom přijde ten jako ripple efekt. Stačí prostě jenom dělat to, co vás jako fakt baví, naplňuje a jak to říct, co vyživuje pozitivitu v jiných lidech, anebo nějakou tu chuť sdílet, nějakou autenticitu, co vyvolává a ono fakt potom ty věci přicházejí dál a vůbec nepochybujte nad tím, věřte tomu, spíš já to přefrázu, věřte tomu, že to fakt má ten efekt. A i když se budete bavit s jedním člověkem, se dvěma, se třema, z 20, 30, ono to vždycky bude mít ten svůj efekt. A když budete opakovat stejnou věc furt dokola, tak to taky bude mít efekt. Takže prostě jenom v tom jako vydržet a fakt v to věřit, je to hodně důležitý. V tom jesenku mi to hodně jako docházelo, protože vlastně se měníme i generačně, že jo, konstantně. A ten knowledge transfer může být furt o tom samým. Ale ovlivní to nakonec tolik lidí. Kolik lidí je teďka v jesenku, co jsou jako manažeři nebo nějaký jako fakt už jsou jako jeho mají vlastní firmy a vlastně oni říkají, no naučil jsem se to v tom jesenku vlastně, jo, pro mě to byl ten můj jako playground a teď jako jak bez toho, aniž by ten člověk opravdu prošel tím samým, by se to jako vlastně naučil, že? Takže je v pohodě si myslet, že furt děláme to samý, ale ono vlastně ne a furt to s jinýma lidma a bude to trošku jiný a je v pořádku občas říct, jo, proč vlastně. A potom si říct, OK, co mě vlastně baví. A jít znovu do toho. Jo. Tak, trošku odbočení, ale jenom právě k té motivaci a k tomu vlastně, jako jak i v tom onlineu trošku přežít víc. No. Já myslím, že to je krásný slovo na závěr. Já teď